Další, kdo přichází do kruhu, je Pyrenejský horský pes, katalogové číslo 51. A druhým, který přichází, je Entlebušský salšecký pes, katalogové číslo 37. So now we are watching the Pyrenean Mountain Dog and the Entlebuch Cattle Dog. And it's time for you to vote. Pyrenejský horský pes postupuje dál. Po druhého kola ve skupině číslo 2 zahajuje německá doga černá. A přichází Pyrenejský horský pes. The Great Dane Black and the Pyrenean Mountain Dog are our first competitors of the second round in the FCI Group 2. Please vote for the winner. Pyrenejský horský pes postupuje dál. Pyrenejský horský pes. The Pyrenean Mountain Dog is our first semifinalist. A za ním přichází argentinská doga. And Dogo Argentino as the second one. Jeden z nich postoupí do finále, ten druhý bude ještě soutěžit, bojovat o bronzovou medaili. A já se ptám, kdo postupuje do finále? Please vote, dear judges. One more vote and the red color, the Pyrenean Mountain Dog, goes to the finals. Do kruhu přichází Pyrenejský horský pes. A za ním Svatobernardský pes. Now we have two finalists of FCI Group 2, the Pyrenean Mountain Dog and the Saint Bernard Shorthaired. So, who is the winner of FCI Group 2, dear judges? And the winner is Saint Bernard Shorthaired. Blahopřejeme samozřejmě také pyrenejskému horskému psu, který je na druhém místě, tibetská doga na třetí příčce a čtvrté místo Dogo Argentino, argentinská doga. To jsou vítězové FCI skupiny číslo 2.